Dvě silné outdoorové značky, německý Ortovox a kanadský Arc'teryx, spojily své síly a vytvořili nový záchranný systém pro lavinové batohy. Jmenuje se Litric a v tomto videu se podíváme na jeho technické detaily, ovládání a varianty batohu Ortovox, se kterými je kompatibilní. Airbag je plněn okolním vzduchem pomocí ventilátoru, který čerpá energii ze superkapacitoru. Litric spojuje výhody elektronického i mechanického systému. Umožňuje vícenásobné nafouknutí na jedno nabití a zároveň má jen o něco málo vyšší hmotnost než nejlehčí mechanická řešení záchranných systémů. Celková hmotnost systému Litric je 1080 gramů, což znamená prvenství v kategorii elektronických systémů a třetí místo bez rozdílu technologií. Litric lze přepravovat letecky bez nutnosti papírování, na rozdíl od systému vyžadujících bombičku se stlačeným vzduchem. Díky jednoduché aretaci pootečením nového madla nehrozí nechtěná aktivace. Rozhodně se nemusíte bát, že by systém nefungoval při silných mrazech. Aktivace je totiž možná až do minus 30 stupňů. Po vystřelení airbagu je velmi snadné i jeho zbalení. Výhodou je, že si ho doma můžete bez problémů sami vyzkoušet. Velmi chytře Ortovox vyřešil i kompatibilitu mezi různými baťohy. Koncept Zip-On umožňuje měnit lavinovou jednotku mezi různými baťohy. Aby bylo možné airbag v tak krátké době nafouknout, je nezbytné, aby součástí systému byl superkapacitor. Na rozdíl od baterie, která využívá elektrochemické reakce, superkapacitor ukládá energii prostřednictvím statického náboje do kondenzátorů. Superkapacitor je ideální, když je potřeba krátkodobě velký výdej elektrické energie. A přesně tohle potřebuje ventilátor lavinového batohu pro naplnění airbagu okolním vzduchem. U Litricu je zdrojem energie integrovaný Li-ion akumulátor, který známe třeba z mobilních telefonů. Dobíjení je velmi jednoduché a probíhá prostřednictvím kabelů USB-C, který je součástí balení. Nabíjení trvá 2 až 3 hodiny. Na jedno nabití je možné aktivovat airbag dvakrát, ale po první aktivaci je nutné počkat zhruba 25 minut, aby zregeneroval superkapacitor a druhé nafouknutí tak mohlo proběhnout bez problémů. Na boční straně batohu je v místě systému síťované okénko, kterým je vidět semafor, indikující hladinu nabití systému. Samotné použití Litricu je velmi jednoduché. Trigger, neboli aktivační madlo, lze přepnout do pohotovostní polohy opravdu rychle. Stačí ho otočit o 180 stupňů. Pojistný popruh mezi nohama je svítivě oranžový, což je charakteristická barva bezpečnostních prvků u lavinového vybavení Ortovox. Bederní pás je vybaven standardní zacvakávací sponou, což zásadně zvyšuje uživatelský komfort. Vypuštění a složení airbagu je snadnější než kdykoliv dříve. Po otevření vypouštěcího ventilu vsuneme do drážky plastový přípravek, který se postará o otevření ventilu. Pak už stačí jednoduché vytlačování vzduchu z airbagu oběma rukama až do úplného vypuštění. Co se Ortovoxu opravdu povedlo, je materiál samotného airbagu. Díky nové dvouvrstvé technologii snížili jeho hmotnost a zároveň zvýšili odolnost. Je neuvěřitelně měkký a jeho zbalení zvládne opravdu každý. Airbag stačí zmuchlat a uložit na své místo. Už žádné skládání podle návodu a obavy, zda to bude fungovat. Lavinový batoh Ortovox Avabag Litric je možné pořídit ve třech modelových řadách. Batohy Tour a Freeride mají systém Zip-On a je tak možné mezi nimi měnit jednotku Litric. Udávaný objem je čistý objem k dispozici pro zbalení vlastního vybavení. Pro delší túry a skialpové přechody je tu Avabag Litric Tour v objemech 30 a 40 litrů nebo ve variantě s kratšími zády 28 a 36 litrů. Na Freeride a Freetouring v resortech je ideální Avabag Litric Freeride v objemu 18 litrů a 28 litrů nebo ve variantě s kratšími zády 16 a 26 litrů. Jejich zádový systém obsahuje chránič páteře Clasp Back Protector. Třetí modelovou řadou je Avabag Litric Zero, který ocení každý, kdo chce opravdu lehký lavinový batoh. Je k dispozici v objemu 27 litrů a váží fantastických 1970 gramů.